důležité volby. A já bych byl strašně rád, abyste si byli jistí, že naše hnutí zvítězí a já budu pověřen vedením vlády a stanu se premiérem. Můžete se spolehnout. By byl vin 10%. Teď jde o všechno. Korupce. Uprchlická krize. Pustíte nás na ní. To ale nedáme. Dneska je ten den. Dneska jsou volby. Choďte volbám a dejte nám váš hlas. Potřebujeme maximum hlasů. A když odvolíte, prosím vás, zavolejte vaší rodině, vašim známým, kamarádům, aby nezapomněli, že naše hnutí zvítězí a já budu pověřen vedením vlády a stanu se premiérem.